Mercedes-Benz Prague Fashion Week má za sebou další módní přehlídku. Tentokrát se konala v klášteře svatého Gabriela, kde svou velkolepou show převedl uznávaný módní návrhář Zoltán Todt. Říkáte na tyhle ty prostory, ve kterých se letos Fashion Week koná? Úžasný, jako vždy, naprosto skvělá lokace. Ale to si tady vlastně můžete i něco koupit, plánujete to, nebo co na to říkáte, na tuhle novinku? Myslím, že to je úplně skvělá příležitost pro návrháře. I jak lidi si to, na to můžou podívat, sáhnout si na materiály, vidět vlastně naživo, jak to vypadá. Takže úžasný nápad, uvidím, podívám se určitě. No, já mám takový jako standardní favority, ale zase nechci být teda k někomu nespravedlivá, protože já jsem neviděla zdaleka všechno, ale musím říct, že třeba já vlastně každý rok miluju kolekce třeba Zuzky Kubíčkový, protože to je jakoby moje oblíbená víla, která dělá úžasné věci a letos se těším, kam jdu teda teď na přehlídku Zoltán Todt s Levisem, že od nich mám i outfit a dělají super věci. Co říkáte na to, že jste musela přehlídku sledovat v roušce? No, musím vám upřímně říct, že nic moc. Není to nic příjemného, ale bohužel ty restrikce jsou takové, nedá se nic dělat. A samozřejmě tohle je akce, kde je velké množství lidí, takže je to asi na místě, ale pro mě osobně to nic samozřejmě příjemného není, sedět v roušce. Je to jasný, je to nepříjemný. Já zrovna hraju v divadle, kde diváci musí mít taky roušky, takže někdy jako je oceňuju a jsme vděční, že jim to za to stojí, když tam 2 hodiny sedí a opravdu poctivě to mají na obličeji. Takže za to jim velmi děkujeme, ale jako je to samozřejmě, vůbec s tím nemám problém. Kor tady, když ta přehlídka netrvá úplně 2 hodiny a musíme se chránit navzájem, no nějak společně s tím musíme válčit. Co považujete za nejhorší módní trend? Já si úplně nevybavuju něco konkrétního, ale myslím si, že spíš to, jak to lidi kombinují, že taková ta kýčovost a nevkus, protože nemůžu říct úplně jednu věc, která by byla šílená, protože když se správně zkombinuje nebo nastyluje, tak prostě vypadá dobře. Co považujete za nejhorší módní trend, kdy byl? Já říkám, nikdy neříkej nikdy, protože člověk odpáře ty třeba vycpávky a pak je tam přišívá zpátky, jo, že prostě mně přijde, že fakt není nic, možná snad jenom lesklý silonky, teda když.